Čau, já vás zdravím, tady je Felix Zoko, já se jmenuji Jirka a chtěl jsem vám říct nějaký aktualizovaný údaje ohledně toho, co je teďka dobrý a co je vůbec jako nejlepší, jak se chovat, koho to zajímá, který se dostal třeba na nějaký můj kanál, ať už facebookový nebo YouTube, tak jsem vám chtěl říct, že vlastně si vás všech moc vážíme a vlastně tady můžete vidět, vole, na té levé straně prostě můj normální život, jakoby, vole. A já vlastně jsem člověk, který udal tempo v určitým období a to vypadalo tak, že někteří z nás se vydali prostě na docela těžkou cestu, třeba typu, že to, a já vám teďka chci přečíst můj facebookový status, který jsem napsal, pod kterým budu sdílet tady to video, takže já vám ho jenom přečtu, jo, takže hej jo, se vám po delší době hlásím s novinkama. Měli jsme jít pár lidí směr les, kde jsme nakonec zjistili, že ten, kdo překlenul období doma, udělal nejlíp, jak mohl. Nyní jsme se vrátili a máme sestavu lidí připomínající superheroes na straně dobra. Pojďte s náma, nejvíce doceníme ty, kteří budou takní a navzájem dobří lidé a nebudou si dělat zbytečné problémy. Takže asi tak, to jsem jako bych chtěl říct, že jsem to chtěl v krátkosti rozebrat. Takže pojďme větu po větě. Hej jo, se vám po delší době hlásím s novinkama. Prostě jsem člověk, který má hodně zásadní jakoby, vole, informace a chtěl jsem vám jenom říct, jakoby, o co tady jde, co je dobrý dělat a co není dobrý dělat. Měli jsme jít s pár lidma směr les, kde jsme nakonec zjistili, že ten, kdo překlenul období a zůstal doma, udělal nejlíp, jak mohl. Prostě jsem měl úplně jasný informace, jasný pokyny, nasměruj to směr, vole, ilumináti, les, že tam jsou nějaké bytosti okřídlené, které prostě tam žijou. A pojďme je poznat. Poznali jsme, zjistili jsme, co jsme mohli. Zjistili jsme, že samozřejmě existujou a nyní máme prostě optimální vybavení, technologie, což bude navazovat další věta. Nyní jsme se vrátili, máme sestavu lidí připomínající superheroes na straně dobra. Takže ty superheroes opravdu existujou, jsou to hodně nadaný lidi, kteří jsou geniální v tom, co dělají a mají i takový prostě technologie a vybavení. Proto je dobrý zůstat doma a není dobrý se pouštět do nějakých akcí jakoby sám. Není dobrý chodit do lesa, tam nějak prostě dělat kdo ví co a být prostě jakože jako být tam bojovat za dobro do lesa, nesmysl. Lepší zůstat doma, být produktivní intelektuálně, zvyšovat si intelekt, ono se to bude hodit. Takže to jsem chtěl říct, že takový jsou nový informace, aktualizované informace a takhle pojďte s náma. Další věta, pojďte s náma, nejvíce doceníme ty, kteří budou taktní a navzájem dobří lidé a nebudou si dělat zbytečné problémy. To jsem hlavně chtěl říct, že dobrý, ať jdete s náma, ať jste taktní, dobří a nedělejte si zbytečný problémy, ze kterých by vás třeba nemohl už nikdo dostat. Buďte normální, buďte prostě ohleduplní a hlavně k sobě dobří. Takže to jsem vám chtěl říct, takhle jako ve zkratce a já věřím, že se vám video líbilo. Já jsem Jirka, teďka moc nedělám prostě ty videa, nenahrávám písničky. Prostě jsem vám chtěl jenom aktualizovat to, co máme dělat, takže kdo mi věříte a tak dále, tak pojďte s náma, buďte doma, zvyšujte si intelekt, bude se vám to hodit, bude se to hodit i nám. Děkuju za sledování, děkuju za pozornost a věřte, že Dorime furt platí tak, jak má platit.
že potřebuji tě, ty potřebuješ mě, potřebujeme se navzájem, což je super. Pojďte se super heroes a zvyšujte si intelekt a nedělejte špatnosti. Čau.